Ahoj, vítejte u nového pořadu Měsíčník Orla, ve kterém se vrátíme k událostem srpna. V tomto díle uvidíte zahájení přípravy, zápasy, charitativní akce, nového maskota Orla, natáčení nových videoklipů. Příprava na pátou sezonu v Extralize začala 5. srpna. Nejprve ji načali mladíci, postupně se k ním přidali i starší borci, včetně reprezentantů a cizinců. Do kádru se vrátil holandský nahrávač Dan van Haarlem a Ondřej Fortuník. Tým ještě posílil nadějný blokař Vladimír Mikulenka a levoruký útočník David Kuboš. Orly také ještě nově posílil srbský univerzál Stefan Okosanović, bývalý hráč Brna. Eagles si léto zpestřili také několika charitativními akcemi, které si velmi užívali. Jedna novinka pro další sezónu, novým maskotem je Orel. Budeme mu vybírat jméno, tak budeme rádi, když nám do komentářů pošlete návrhy. V nové sezóně vás čekají i nové věci. V kladenské sportovní hale byla nainstalována velkoplošná obrazovka, na kterou byla potřeba natočit různé herní spoty, které ještě víc oživí atmosféru v hledišti. Na spoustu videí se pak budete moci těšit i po utkáních, či v průběhu jednotlivých měsíců. I proto začněte odebírat náš nový YouTube kanál. A na závěr jedna nejdůležitější zpráva ze srpna. Tady pan Mára už není nejmladším členem Eagles. Blahopřejeme Petrovi Klárovi, blahopřejeme jeho Zuzce, narodil se jim syn Lukáš, takže předáme štafetu nejmladšího Orla do Unhoště.